Fuck that shit. Ne, teď jsem to zkušel, fakt to nejde. Ty kundo! Zkus mě zabít! Zkus mě zabrat! Hajzle! Zabij mě! Zabij mě do píči! Rychle, rejc ty vole! Doko to stříč? Dělej! Kurva pentu! Penta kill! A to jsem slyšel davnuť. Mám hodně revive? Ne. Počkejte, a pak se, pak počkejte na spawnu a zkusíme to s těma shorelajema. To to pomogu, to plug. Dala si tentakilta, jsme prohrali.